Přítel mi po několika letech vztahu řekl: jsi dobrá holčina pro život, ale ještě se do tebe musím zamilovat. Poněkud to bolí, a tak jsem chtěla vzkázat, že ať už je ten vztah jakkoliv dynamický, nebo naopak nudný, nebo v podstatě ať už má jakoukoliv náturu, tak základní je láska. A teď mě mnozí řeknou, že zamilovanost není láska, ale jak si ta zamilovanost se musí přetavit v lásku časem. O tom to je. On to pak jako zamlouval, že nemá motýlky v břiše a že jakoby to tak, že to myslel na ten způsob, že není ze mě celý páv. Asi. Ale v podstatě, jak to řekl, jsi dobrá holčina pro život, ale ještě se do tebe musím zamilovat, tak to vyznělo poněkud bolavě. Zdravím. Ahoj, mějte se hezky.